chtěl cvičit s činkama. Že normálně slabý, jsi prostě chabrus, no. A starý. Jakože to nemá výpovědní hodnotu, protože jsem slabý? Slabý a starý, přesně tak. No jo, ale tak... Tak já bych to vyzkoušel, nějakého chlapa bych potřeboval fakt silnýho. Není problém. Ty? Tak já ne, na to bych si netrouf, ale mám tady jednoho takového v záloze. Jo. Chceš takového člověka poznat? No přesně takového potřebuju. Není problém. Stanislav Stano Gazdík. Stanislav strávil 15 let v cizinecké legii. Jako první člověk z východní Evropy se dostal do té nejelitnější jednotky a vydržel v ní 9 let. Účastnil se celkem 11 bojových misí, byl členem mnoha bojových operací. Po odchodu z cizinecké legie založil vlastní firmu a tak předává své zkušenosti dál a rozvíjí myšlenku profesní sebeobrany. To je on. Staro, ahoj, já jsem Petr. Těším se. Staro. Petr, ahoj. Ale jak se přiblížil, viď? Úplně jak duch, jako Vinnetu. To už je součást určitě toho výcviku, že jo? Vinnetu. Jako ninja, ne? Ty Vinnetu. No, Vinnetu měl taky lesní moudrost, že jo? Lesní moudrost, ano. Prosím tě, ty si tu moudrost pro chvíli nech. Staro, ty nám řekni, v čem vlastně spočívá teď ta tvoje práce? Spočívá předávání nabitých zkušeností civilnímu sektoru a poznání drsných podmínek, samozřejmě přiměřenou technikou a přiměřenou silou, aby ten člověk, který to nikdy nezažil a chtěl si to vyzkoušet, kde má to svý dno, to znamená psychický a fyzický faktor. Stano, a ve výcviku, který ty si prodělal, bylo tam taky někde, jak bojovat s chladem, jak se otužit? Několikrát, ano. Několikrát. Tak to bychom si tě mohli vyzkoušet. Tamhle jsou dvě vany, jsou plné, jak je vidět, ledové vody. Myslím, že má takových 10 stupňů, maximálně 11, jo? Schválně, kdo z nás dvou tam vydrží díl? Ale já tě připravuju na to, že to nebudeš mít vůbec jednoduchý. Protože já, když jsem byl malej, já jsem chodil do vodáckého oddílu. Jak z vás dvou? No z nás dvou, my tam půjdeme. On je trénovaný. No. A ty prostě tamhle prásknou dveře a ty chytneš zápal plic z průvanu. Já to mám připravený, já mám všechno podchycený. Tamhle je David, záchranář, nemůže se nic stát. Davide, no vidíš, to je David. Je úplně jedno, že tady je David, ahoj Davide, že tady dohled, no. Prostě ty tam nevlezeš. A jak chceš asi ten pokus udělat, když prostě já tam nepůjdu? Jako kdo tam půjde? Dobře, jako starý blbec, tak tam půjdu já za tebe. A to je dobrý řešení, Lady. Protože ty jsi ještě méně trénovaný než já. Ty jsi nechodil do vodáckého oddílu. Výborně, pánové, tak můžem šup. No místo, aby poděkoval, tak děkuju, vás, děkuju úctivě. Pojďme na to. Ty jo. No, jaký to je? Tak, prst. Martine, prst a tě můžeme kontrolovat. Tak, při pádu do ledové vody nastává podchlazení velice rychle, během několika málo minut. Začneme se třást. Zrychlí se nám tep, zrychlí se nám dech a cítíme takovou slabost. Martine, jak je? Motá se mi hlava. Motá se ti hlava. Davide, jak já můžu tyhle informace jenom potvrdit, co tady nám rapidně se zvyšuje srdeční puls, zatímco saturace zůstává stejná na 97%. Nicméně Martina budeme dále sledovat, kdyby došlo k nějakému horšení pokusu, okamžitě ukončíme. A bychom nemuseli podávat kyslík nebo následně i resuscitaci, protože pro netrénovaného člověka může najít dostat i zástava srdce. Dejdy, kdyby ti bylo zle, okamžitě vylez, jo? Já jenom diváky upozorním, prosím vás, rozhodně to neskoušejte doma, ty následky by mohly být tragické, protože jak to tělo vychládá, nervy přestávají vodit signály, jo? Svaly ochabují, cévy se stahují, krev koluje jenom centrem těla, aby nedocházelo k těm ztrátám, ale když to přece jenom pokračuje, to ochlazování, nastává hypotermie. Martine, dobrý? Pořád se mi motá hlava. Jo? Nechceš ven? Zatím dobrý. Zatím dobrý. Mluv, ty vole, jestli něco chceš ještě říct, tak to řekni. No tak já to ještě řeknu, že přece jenom, když ta teplota stále klesá, jakmile to je po těch 35 stupňů, je to hypotermie a potom už se tělo začíná nekontrolovatelně třást. Ztrácíme rozeznávací schopnosti, nevíme, co se okolo nás děje, no a postupně vlastně může dojít až k bezvědomí. Tak, nebudeme to asi riskovat. Já bych to asi ukončil, protože Martinova saturace velmi klesá, tak bych ho z důvodu bezpečnosti vyndal. Martine, vnímáš nás? Trošku jo. Tak pojď ven. Jo, super. Rychle ven, já ti vemu župan. Pojď, zahřeješ se. Tak opatrně. A rychle župan. Tak, jaký to bylo? Já, ty vole. Co, šílený? A jak je ti teďka? Motá se mi palice. Motá se ti palice. Má Martin víc dejchat nebo radši mít? V
V klidu. Normálně si v klidu dechá. S klidou pomaličku. No ale stano vypadá úplně v pohodě, ten vypadá jak sněhurka trošku, člověče. Sluší mu to v té vodě. Tady krásně vidíš, že trénovaný člověk s tím nemá problémy a Standa nemá žádný minimální změny oproti normálnímu stavu. To není možný, ty vole. Ty se trošku třeseš, víš? Já se třesu víc než předtím. Ještě víc než předtím a chytáš barvu županu. Jseš úplně modrej. Možná to je těma fousama, ale v každém případě Stano je úplně v pohodě. Leží si tam jako, já nevím, kdyby byl ve vířivce a jako kdyby mu chyběl jenom už nějaký chladný drink. Já se na to nemůžu dívat. Davide. Stano je naprosto v pořádku a dokonce se ještě víc uvolnil a i to dýchání se zlepšilo. Prosím tě, Stano, pojď už ven, protože on tady nastydne, co na tebe čeká, než ty vylezeš. Ty řekne Martin. Pojď ven, prosím tě, neponižuj mě takhle. Tak, dobře, Martin, víš, jsi hodnej. Martine, já ti opravdu děkuju, normálně, ale Stano, ty mě prosím tě vysvětli, jak se to dá natrénovat? Je to psychika, je to metabolismus, jak se to trénuje tohleto? Teď jsem si vyzkoušel po 10 letech na aktivní části, že vlastně člověk, když se udržuje pravidelně, jak fyzicky, tak psychicky, tak dokáže zvládnout tuhle, to není ani extrémní situace, ale můžeme říct taková obyčejná situace, trošku chladivá, ale dá se to zvládnout úplně v pohodě. No a je to opravdu jenom v té psychice? Co musíš dělat? Utíráš se každý den ráno studeným ručníkem? Vždycky je dobré udržovat, prostě neříkat si, to je studený, jo, to je horký, samozřejmě, pokud se člověk nespálí, ale je dobré udržovat tu psychickou vyrovnanost. Stano, ale když tě tak poslouchám, to je jak ten řecký ideál toho Kalou Kagatiu, že má být vlastně duch a tělo v jednotě, je to tak? Ano, je to tak. No takže být vyrovnaný. Jak bychom to, Martine, udělali v té naší skupině s tou vyrovnaností? No tak já budu fyzicky vyrovnaný. Dobře, a já psychicky. No, výborně. Tím pádem budeme úplně ideální člověk. A výsledek je takový, že správná odpověď je, že Martin v té ledové vodě vydržel 2